Slyšel jsem o teorii, že když se rozvíří hodně voda, tak se objeví spousta nového zlata na povrchu. Dneska si tuto teorii budeme otestovat. Jedeme na můj klasický spot, budeme tam rýžovat nemoc dlouho, myslím si tak jako 6-7 hodinek a uvidíme, jestli tam toho zlata bude víc. Samozřejmě vody nedávno bylo fakt hodně a já jsem čekal, než se hladina řeky trošku sníží, aby jsem tam reálně mohl postavit high banker, se kterým dneska budeme rýžovat. A taky mám novou hračku, kterou jsem si koupil a ještě jsem ji ve videích nikdy neměl, takže uvidíme, jestli nám to celkový náš výnos taky zvedne. Jdeme na to! Dámy a pánové, jsem na našem klasickém spotu, kde jsem byl vlastně vždycky předtím, abych měl nějaký rozumný srovnání. A velmi zajímavá věc, když se tady porozhlídnete po okolí, tak můžete vidět, až po jakou úroveň byla ta voda, která tady nedávno byla v rámci záplav. Takže vlastně to místo, kde tady teď stojím, bylo celý potopený. Zajímavý vedlejší efekt, který to mělo, je, že se z velké části zacelily všechny bobří díry. Tady to je místo, kde jsme byli s Pecou a tady byly jako fakt mega díry a najednou to vypadá jako normální řeka. Fakt to, jakým způsobem si příroda nachází ekvilibrium, je strašně nádherný. Ok, se tapuju highbanker a máme menší zádrhel. Pokaždý, když jdu rýžovat, tak se mi prostě trošku se mi odlomí kousek této trubky. Budu možná muset koupit novou, naštěstí tohle se schání docela jednoduše, ale už je třeba o metr kratší, než byla na začátku, takže se mi pořád zmenšuje místo, odkud můžu tahat vodu. Ach jo. Takže dámy a pánové, máme co stapnuto a nová tůlka pro dnešek je tohle. Tahle ta trubka, která mě stála 12 stovek, ačkoliv byste si ji byli schopni vyrobit třeba za stovku z věcí z oby. A čemu to je? Vy v podstatě to můžete takhle nasát a má to úzkou trubici, takže ono vám to nasaje jemný materiály a všechny velký kameny to nechá, což se hrozně hodí do hlubokých děr, kam špatně dostanete lopatou. Například já tady můžu prostě a jednoduše takhle nasát a mám tam hromadu vody, to se nepovede. Ještě se s tím musím trošku učit, jo? Jo, už to z toho, ano. Tam byla prostě hromada takového toho sypkýho materiálu, který přesně chcete. Každopádně mě teď čeká ta fyzická práce, kterou vydělat nemusíte, to vám přeju. Oceně mi vidíte palec hore pro tyhle ty videa a já se jdu pustit do toho. Dámy a pánové, nabral jsem lopatu. A se prostě takhle válí takovýhle krásný červený kousek. Ono to nejspíš bude sklo. Já jsem si původně myslel, že to bude granát, ale píš ne, no. Já jdu po zlatě. Dámy a pánové, našel jsem teďko takovýhle kousek. To bude taky obroušený sklo, stejně jako tohle. A už jsem viděl v té lopatě třeba pátej, jakože tohle není druhý kus. A myslím si, že to je dobrá známka, protože vím, že předtím, když jsem tady byl, tak jsem jich našel všeho všude za všechny rýžování, třeba pět, jakože za desítky hodin rýžování. A teďko během půl hoďky jsem našel dva, což mi tak trošku naznačuje. Doufám, že moje teorie je správná, že doopravdy ta voda se rozvířila a všechny ty věci, které byly třeba usazené hlouběji nebo dále proti proudu, se dostaly sem. A tohle je jako by the way fakt nádherný, jako to si nechávám, i když je to docela velký šutr. Škoda, že to není zlato. No, ok, zastavil jsem to ani ne po hodince kopání, protože asi tak nějak jsem zvědavý a nedočkavý. A pro milovníky granátu tady mám krásný záběry. Vím, že spousta z vás mi psala, že chodíte lovit právě granáty, takže už tady máme takovýhle nádherný červený proužky. Jenom, já nevím, kámo, fakt po 3/4 hodince kopání. Ono dneska to kopání nebude tak aktivní, protože už je říjen, je fakt ledová voda a mě úplně mrznou ruce. Ale jo, pojďme si tady to přelížovat, uvidíme, jaký budou výsledky. Nečekám od tady toho žádný bomby, ale pokud tam bude aspoň něco, myslím si, že ten výsledek reálný zjistíme až doma, až to převážíme, ale uvidíme, jak to bude vypadat vizuálně. No.
Dámy a pánové, blíží se Vánoce. A mám tady pro vás takový malý dáreček. Máme úplně novou kolekci ve dvou různých barvách. Aktuálně je tam pouze na 10 dní, ale která barva bude mít větší úspěch, ta tam zůstane natrvalo. Každopádně ten dáreček není to, že mám jenom nový merch, ale pokud u jakýkoliv objednávky nad 300 korun zadáte kód NOLIFE24, tak dostanete tenhle ten přívěšek zdarma. A to se vyplatí. Každopádně, jo, tohle je moje snad asi nejoblíbenější kolekce, co jsme zatím stvořili. Topografický design se mi hrozně líbí, takže snad se budou líbit i vám. Jdeme zpátky k videu. OK, tady máme veškerý separát. Já jako jsem zkoušel tady ten vysávač použít při kopání a ta síla, kterou pro to musím použít, mi nepřišla jako adekvátní. Přišlo mi, že tady se kope docela dobře, tím jak je tady ta půda přerytá už stokrát lidma, kteří tady rýžovali. Možná by to bylo užitečnější někde, kde je fakt takový ten jíl šedej a červený, který tady právě není. Ale říkal jsem si, že to možná můžeme využít, aspoň na vyndávání. Ale kámo, počkej, ono to reálně půjde. No, jak by řekl Martin Rota, tohle byla naprostá ztráta času. Tak jo, jde si rýžovat. OK, už se dostáváme k černému písku a jak můžete vidět, hromady granátů, jakože na to, jak krátce jsme kopali, tak je to fakt nádherný. Už tam na mě vykoupili pár kousků zlata, ale ještě nevíme kolik, takže to jdu dočistit. Dávám se s tím docela práci, což se při takhle jako neobjemných sklizních nedělá, ale musím vědět prostě. Kámo, tak to si děláš srandu. OK, hele, tohle je děsně surově přerýžovaný, ale vidím minimálně 20, možná 30 zlatin a spousta ještě v tady tom. Já to ještě půjdu dočistit, ale jako zatím to vypadá, že moje teorie, něco na ní bude. Ono to není moje teorie, to je teorie fyziky. Velká voda, materiály udělají bžum a máte zlato, ale stejně je to skvělý. OK, první várka bych řekl, že mega úspěšná a to bylo fakt jenom nekecám 30-40 minut, něco takového. Takže já se jdu teď pustit do práce ve velkým, budeme kopat fakt, zkusím 2-3 hoďky. Máme před sebou kolik 5-6 hodin světla, takže nějak polovinu toho času, chtěl bych dneska dvě várky a uvidíme, co z toho vykopu, ale zatím to vypadá fakt slibně. Šel jsem se na chvilku projít, za prvý nechávám trošku rozmrznout ruce, protože podle té barvy možná můžete vidět, že to je velmi fresh ta voda dneska. Každopádně jsem si říkal, že bychom mohli najít nějaký spot tady na rýžování pro příště, protože mi pár z vás psalo, že když půjdu třeba 50 až 100 metrů po proudu, tak že tady jsou taky hezký místa, takže to jdeme obhlídnout a uvidíme co a jak. Tady musím říct, že je velmi vidět, jak tady jako byla ta řeka zvednutá a to drasticky, to až jako téměř po tuhle cestičku. Možná až vyloženě po tuhle cestičku, protože tady jsou tyhle nánosy listí a podobných věcí a to se tady nevzalo úplně jen tak samo od sebe. Ale tenhle ten kemp už vypadá poměrně v pohodě, ale možná tady už někdo od té doby byl a uklidil to. Každopádně, my jdeme do vody. Tady ta voda je velmi hluboká a velmi prudká, což vůbec není optimální. Kámo, já se bojím, aby mě to nepovalilo vyloženě. To nebylo strategický úplně. Ale nevím, jestli to vidíte, ale tamhle ty peřeje vypadají trochu slibně. Já vím, ono se to nezdá, ale tahle voda, kámo, já se trošku bojím, že to bych fakt musel přijít z druhé strany řeky, jo? Takže nevím, který spot jste přesně mysleli, ale zatím ho nevidím, protože tady si splav rozhodně nepostavím. Kámo, to je bordel. Počkat. Tamhle to místo za to, jo. Tamhle to celý je takový krásný výkus a to vypadá jako jedna velká štěrková plošina. Jsou tam i šutry, což znamená, že si tam někdo dělal hráz na splav. A to vypadá jako dobrý spot, alespoň odsuť. Problém je, že se tam bojím dostat. Já tu řeku nemůžu přejít pěšky, jinak bych uplaval. Ale máme nějaký cíl pro příští rýžování. Aspoň přesně vím, jaký místo budu chtít dobít, jenom se tam budu muset nějak dostat. Takže teď musím projít hromadou stromu. Budou určitě pavouci. Žiju.
Dámy a pánové, tak si jako těžím a najednou jsem narazil na, podle mě, jako zlatou žílu. Tady to černý bylo schovaný pod kamenem, jakože fakt velký shooter a pod tím hromada černého písku, tohle už je třeba fakt jako čtvrtá lopata, na který mám tady to nabraný. A je vidět, že je to takový to jako těžký, jílovitý. Už do toho splavu házím 3 hodinky cca. Dám tomu ještě hodinku a uděláme dneska jenom jednu epickou velkou pánev. Jsem fakt zvědavý, jak to bude vypadat. Co je tohle, mi vysvětli? Bro, dvoubarevnej kámen? Tady fakt jako, to je taková minigame uprostřed toho rýžování. Tady nacházíte všemožný kusy skla. To je skvělý. Šel jsem hromadu džemíků, který jsou asi všechno sklo, ale jsou strašně hezký. Jakoby to úplně působí jak něco, co bych se mohl dát do svého ekvipu. Do brnění nebo do helmy. Můj nejoblíbenější je tenhle ten temně modrej. To je prostě safír, kámo. Je mi jedno, že je to sklo, pro mě je to safír. Tak jo, finální vypínání baterie dneška. Díky, sloužila se skvěle. A budeme se podívat, co v tom je za poklady. Obsahuje to tak 4 hodiny kopání, něco takového. Fakt poctivýho, jako servál jsem se. Že jestli tam nebude zlato, tak nic neudělám. Pojedu domů. Ale doufám, že tam bude zlato. Velmi opatrně, tohle je, kámo, milionová guma. Kámo, bráško, co to je? Nemůžu se dočkat, co tam bude. První sbírka vypadala extrémně slibně, takže, kámo, jsem nervózní. Jestli odsud pojedu s prázdnou, tak to ztratím. OK, máme to všechno v pánvi. Kámo. Sajk, dostal jsem vás, že jo? Byl fejkový. Jdem to doopravdy předjížovat. Tak jo, takže tady můžete vidět náš finální výsledek, ještě to není úplně přečištěný, klasicky tu finální práci udělám doma, rovnou to vysuším, zvážím. Každopádně naše nejlepší rýžování celkově to asi nebylo, ale poměrově k tomu času, na to, že jsme čistýho času, co kopal 5 hodin možná, tak je to dost dobrý, myslím si, že to kolem 100 zlatin a je to skvělý, jako je, já si přijdu až jako nevděčný, že jsem neprojevil ty emoce, jo, je to úžasný. Nicméně příště zkusíme ten spot, o kterém jsem mluvil někdy v polovině toho videa. A taky pozitivní věcí je, že vlastně když jsem viděl, že ta voda si dokáže ty díry srovnat, tak dneska to po sobě nebudu zakopávat, nechám to tady takhle, jak to je, jenom odsud odnesu ten highbanker. A to byl samozřejmě taky vtip, já nevím, co se mnou dneska je, kámo, já mám prostě chuť říkat vtipky, jo. Samozřejmě po sobě zahrabu díru, chci to pejsce zvládnout, tak to zvládneme i my. Tak jo, dámy a pánové, dorazil jsem domů a je na čase si tohleto všechno přečistit a zjistit, jaký jsou naše finální výsledky. Jenom dámy a pánové, tohle je finální výsledek, teďko to půjdu všechno vysušit a zvážit, tohle ten proces bude nějakou chvíli trvat, protože věřte tomu nebo ne, ale do mikrovlnky to dát není dobrý nápad. Takže se potom ozvu s finálním výsledkem, až to bude. Tak jo, dámy a pánové, tohle je chvíle pravdy, veškerý naše vyrýžovaný zlato. Já vím, že to nevypadá jako moc, ale schválně se pojďme podívat, jak dobrý nebo špatný to je. Oh wow, to je docela špatný, 0,06 gramů. Ok, musím se přiznat, že jsem čekal mnohem víc, i vizuálně jsem čekal, že to bude minimálně 0,1 gramů. Podle Google jsme vydělali 117 korun. Za nějakých 6 hodin práce to není nic moc upřímně, to je jeden z těch horších výsledků. Takže, abych tomu dal nějaký závěr, jako velká voda dokáže rozhodně rozvířit řeky, ale hlavně to povrchový. A abyste obnovili ty spodní vrstvy, tak to prostě zabere jenom čas. Našli jsme nějaký fakt zajímavý kamínky. Ty, no dobře, já tomu říkám kamínky, ono je to sklo. Teď vám tady hodím nějaký vizuálky toho,
jak jsem je natočil pod hezkým světlem a musím říct, že to byla asi moje nejoblíbenější část tady toho rýžování, koukat po každý do té lopaty a sledovat, jestli v ní bude něco jako unikátního. Nicméně poznamenávám si to do hlavy, nekopat na tom samém místě, i když si myslím, že už se to tam mohlo nějak rekuperovat, tak toho zlata tam bylo fakt malinko. Je zajímavý, fakt celý to video jsem měl vibe, že toho bylo hodně a nakonec jsem zjistil, že vlastně ne. Každopádně, pokusím se přes tady tu zimu ještě jít aspoň jednou rýžovat. Bohužel série Učím youtubery rýžovat, tak budu muset být teďko na pauze, protože sám se do té zimy jsem ochotný vydat a mučit se, ale tahat tam sebou někoho dalšího by bylo už docela odvážný. Každopádně vám strašně moc děkuju za zhlédnutí. Budu rád, když mrknete na merch, máme úplně novou kolekci. Odkaz budete mít v popisku videa a mějte se krásně. Zatím. Čahoj!